Mhm. Jo. Aha. Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa a tentokrát je to challenge druhý. A jelikož jsem se kdysi dávno, když ještě Alex Shadow měl Minecraft School učit. Neměl vůbec. To vystříhnem. To je jedno. Tak jsem se rozhodl, že tu polívku dám taky. Kuřecí, které to bohužel neměli. Koukejte, to je obal. Novej vynález. Otevřít se šmejde. To je jako rozbalovat vánoční dárky, vole. Nugetky. Ne. Nudličky. Nudličky. Volejček nechám. Kdo ví, co to je? Díky. Vypadá to jako zakonzervované Genitálie. produkt mužských genitálí. Jo. Přesně tak. Jdem na to. Tak. Co nejdřív? Zkus dát ten sáček jako já. Ne, ty si ten sáček dal jako poslední. Ne, jako první. Vážně? Nudle jsem jedl jako poslední. Aha. Že ty si kecáš. Pak to zapijeme ledovou kávu. Musím. Musíme asi stístil. Ty vole, on to fakt spolkne. Ne, ještě ne. Já jsem to vyplivl, já jsem to nedal. Ne. Magis se solí. Já tam měl ještě česnek nebo něco v tom, ty vole. To je ta neznámá chuť. On to sežral! On to sežral! No takhle, hemle, šík chuť než maso, vole. On to sežral! On to sežral! Buď ticha, Alexi. On to sežral! Alexi! On to sežral! On to sežral! Držu mu. Dobře. A teď mu líští. To nejlepší na nich. Oh. Chtělo by to mlíko jako cereálie. Mlíko můžu dodat hned teď. Ale bože tohle. If you know what I mean. Jsi to měl tím olejíčkem potřít, ať je to hezky kluský. Ne. A líp ti to jde do krku. Nemáš smysly, Fordovi. Musíš mi říct, jak to rozkostičkovat. To je smysl. Nejsme v japonském pornu. Abych to rozkostičkovával. To byla zase taková debata. Žer rychlej. Okay. 3 minuty 52. Mhm. Přesto se zprávy. Jo, přesně tak. Stará Nokia. Ale Zkusí lehnout jako iPhone 6. to si zlomit ruce. Počkat. Je to taková kaše, víš, to nejde skoro polikat. Jo no. FF. Forever. Ne, FE. Forever. Forever. Blowjob. Jobu. Kam s velou. Glumík mi napsal. Ty mě máš jako glumíka? Ne, tenhle glumík. Je to dávno už vidět. Jo. A zase Nokia taky. Ještě že nemá tu modrou, ty vole. To má moje taky. To má babička, ještě furt na ní telefonuje, ještě furt funguje ta Nokia. Neříkej mi, ty vole.
To byly mobily, co vydržely nejvíc. Já no. Na jedno nabití, ty vole, pomalu měsíc. 16 dní. Spaluj, vole. Říkal 16 dní. Jo, přesně tak. Jenom čtení SMSek a volání. Hraní 5 dnů. 5 minut 18. Cože, tak dlouho, tak to zrychlím. Tohle nebylo zrychleně, dámy a pánové, to žral normálně. Zrychleně to by bylo. Bylo jak v době ledový, vole, v posledním díle ta babička. Ty zuby. Neviděl jste šmudlinku? Neviděl jste šmudlinku? Jestli je šmudlinka imaginární domácí mazlíček, tak ne. Měli bychom jít zkontrolovat úspory. Já to mám jenom 4 koruny už. Žer! Ale dobře, zrychleně. To nebylo zrychleně. Ty máš hubu jak v opice. Welcome to Planet of Apes, vole. Fuj, bych se zeblil zapít to kafem. Takový menší efekt, ne? Hejbu kamerou. Nezůstaj, vole. Chceš říct kolik? 7 minut 18. Já jsem to žral 15 minut, ale já jsem toho kecával, protože to bylo hnusný. Hlavně já jsem nespolkl ten sáček. Hajzle. V životě už se dávat nebudu ten čas. Za takovým šarkouše. Tudíž tě nemůžu označit. Ne, protože já už jsem ten challenge udělal. Ale šarkoušek ho nedával. Alex ho neudělal. Minecraft Studio. Alexovo alter ego to udělalo. No jestli furt nevím. Alex to neudělal. Ale pane strážníku, to Alex neudělal. To bylo jeho alter ego. Tak musíme chytit jeho alter ego. A to je kdo? On. Velice zapeklitý případ. Jak jsem řešil teď u nás ve škole, ty vole. Krádeš učebnice. Nebo spíš výměna. Já jsem si ji dával do skřínky. A já jsem si ji dával do tašky. Jak je to možný? Otevřeme Žákovskou a... Není možný, že jsi si ji dával do tašky, protože jsi musel moc dobře vědět, že jsi ji včera neměl. To byla kriminálka, vole, z Las Vegas. Tak, a ty to zapijem. Dívejte, si se mnou. Dívejte, co tady po něm zůstalo bordelu. Pak zabr tu zem. No ty krávo. Fuj, hnus. Fuj, to je hnusný. Ty vole, kámo. Chtělo by to víc cukru. Kámo, ty si úplně leskneš. Takový pozlátko. Už to můžu stopnout. Takže lidi, tohle bude pro dnešek, ne? Jo a dodatečně jsem chtěl k prvnímu challenge alias Sentex na X. Jak se tomu říká? Tagnout. Jo, tagnout šarkouše. A k tomuhle challenge ho taky tagnu. A my ho tagneme do šumivky. Užij si to. Ale jinak, tady máte jeho jméno.